Mišáku, dobře, ty rozhodně postupuješ dál. A tady mezi Pájou a Páťou dáme to ještě jednou. A ty to nevadí. Ty jsi vyhrál, takže ještě jednou to odstartuju. Jo? Tak 3, 2, 1, teď. A povídej! Matěj, nejlepší ženich. Otázek, kdo ji bude mít míň, tak prohrává, kdo bude mít víc, tak vyhrává. Když bude stejně, tak máme nějaké bonusové. Takže, první otázka. Jak se jmenuje ulice, ve které společně bydlíme? To je velká ulice, no? Berem i vtipný odpovědi, no. Tak, druhá otázka. Od jakého data slavíme naše výročí? Den, měsíc, rok, čím blíže budete, tím lépe. Další tisíciletí. Ale už tady napovídají někteří. Září. Jak se trefil asi. Se ptali, viď? Co? Tak můžeme, pak to seš kritiku. Bude, teď to přijde. Kde jsme se zasnoubili? Čím konkrétněji, tím lépe. Kde? Teď to nevěděl, jestli to zapomněl. Jestli jdeš Facebook, co? Jo, Máme? No, tak jako je to zdravácký celkem. Jak se jmenují maminky novomanželů? Bylo by prima, kdybyste tam uvedli, která patří ke komu, že jo? Ano, výborný. Chtěli bychom křestní jména, no. No a ne, Páťo, co tam píšeš za jména, prosím mě? Máš to? Jo. A když to nepřečtu, tak to neplatíš, samozřejmě, to je jakoby... Tak, poslední pátá otázka. Kde jsme byli na první společné zahraniční dovolené? Čím konkrétněji, tím lépe opět. Ne. Jako průběžně. Chceš, aby hrál, že máš radši pán? Zahraniční tam. Byla tam zahraniční. Společná zahraniční. Dovolená. Tak Kaj, budeš... Takže jdeme vyhodnocovat tento vědomostní test. Nechte si to, budete to říkat, co jste tam napsali. Ne. Páťo, dej to sem. Konec. Tušky, položte tušky. Nebo ne? Nebo co se... No, tak víš. No, tak jo. Ale nadechni se balónku. Ještě napovídá, kvalifikace tam. Zelený šaty. Odezdej, Páťo, odezdej. Takže mám přečtu ještě jednou otázky a budu říkat správné odpovědi. Takže jak se jmenuje ulice, ve které společně bydlíme? Správná odpověď je, kdo ví? Pastýřka.
Pazderková, správně. Míša napsal Kágoslavova 13 a Páťa novomanželská. No, chybí tam číslo popisné, ti tam... Dobře. Takže zatím jste bez bodu, jo, oba. Jo? Druhá otázka, od jakého data slavíme naše výročí? Správně je 5.10.2013. A máme září 2008 a 2014. Takže to je rozhodně blíž, takže to uznáváme. Páťo, vedeš 1-0. Když jsme se zasnoubili? Slovensko, Tatry, Skalnaté pleso, 18.7.2016. No? Vrchol Sněžky. Fakt nevím. Já jsem tak byl, takže já... Aspoň jako tady mám nějaký kopec, jakoby, ale to nebudu... Ne. Stěžku nebrat. Sněžku jo, takže 1-1, jako by ty chceš. Tak 1-1, jo, Sněžku bereme. Fakt nevím, nebylo moc originální. No tak. Čtvrtá otázka, jak se jmenují maminky novomanželů? To správné odpovědi mimochodem Marcela a Helena. Paní Balátová, paní Drexlerová, že jo? A Páťa, Helena Drexler. To jsi to nestihl dopsat, nebo jak to bylo? No, jak jsem to stihnu. Ukaž to ještě, ne? Já napsal popiel. To řek. Díka. Panáka u mě najít. Uznáváme obě odpovědi, protože byla nejednoznačná otázka, to beru na sebe. Neříkali právě. Jak se jmenují? Jak se jmenují, tak já to nebylo docela slušel. Právě, no. Takže máte oba boty, takže je to stále vyrovnané, takže teď rozhodící otázka možná. Kde jsme byli na první společné zahraniční dovolené? Byli jsme v Chorvatsku, v Primoštenu. To jsou vás pohled. Víš, že napsal Itálie Beachcomb. Protože neumíš číst se, bohužel to Beachcomb jako pláce. A to se Itálie Beachcamp. taky jo. Takže oba nerozhodně, každopádně, takže bonusové otázky samozřejmě připravené nejsou, to musíme vymyslet. Helena, jo. Prosím, si papíry, ještě a tušky. Teď budeme vyhodnocovat po otázce, jo? Takže... Jak se jmenují křestním jménem tatínkové novomanželů? Kdybych já tomu poznal, ty. Děvče. Indra. Já nejsem otec.